Mladoboleslavské ekocentrum zahrada domu dětí a mládeže zeje prázdnotou. Osamělá zvířata ve svých výbězích marně čekají na návštěvníky. Jestliže vláda během pandemie seniorům ponechala možnost nákupů, lidem v produktivním věku možnost chodit do zaměstnání, pak dětem neponechala vůbec nic. Zavřené jsou školy, sportoviště, kroužky. Děti nemohou ani mezi kamarády. Přitom dům dětí a mládeže je na dětských kroužcích a návštěvách přímo závislý. Na jaře nás samozřejmě ta situace s pandemií trošku překvapila, takže jsme nebyli úplně připraveni. Zahradu jsme museli zavřít z důvodu vládního nařízení. Naštěstí jsme mohli otevřít zhruba tak v polovině května, alespoň částečně pro některé kroužky, které počtem dětí splňovaly teda limity stanovené vládou, a mohli jsme odjet všechny letní tábory, což bylo bezvadný, protože těch táborů jsme měli skutečně hodně. No, v září jsme začali znovu nastartovali nový školní rok a v říjnu bohužel jsme zahradu museli opět zavřít, takže tady teď máme prázdno, je tady klid, ticho, některým zvířatům to možná vyhovuje. Některá zvířátka jsme si pořídili naopak jako kontaktní, takže tak jak chovatelé prochází zahradou, tak se ozývá různé pískání, řechtání, bečení, mečení. No, ono to zní veselé, ale je to spíš smutné než veselé. Dopady karantény jsou samozřejmě i ekonomické. O zvířata je potřeba pečovat bez ohledu na vládní nařízení a návštěvnost mini zoo. My jsme příspěvková organizace, to znamená, že my jsme živi takzvaně z příspěvků. Něco nám samozřejmě financuje náš zřizovatel, platy zaměstnanců jsou řízeny ministerstvem školství, takže tam je všechno v pořádku, ale 80% veškerých nákladů si vyděláváme vlastní činností a bohužel ta nám teď není umožněna, takže je to, tahle situace je pro nás obrovsky ekonomicky zatěžující. Je to znát třeba tady i v zahradě na péči o zvířata? My se samozřejmě snažíme zvířatům dát vše tak jako za normálních okolností. Děláme pro ně první, poslední. Že to má své omezení, to je na snadu, ale naštěstí má zahrada na sebe navázané různé skupiny, spolky, přátelé, rodiny, děti, školní kolektivy a ti se nám snaží v této době velice výrazně pomáhat. Přesto se na sociálních sítích objevila výzva, aby sem lidé nosili buď finanční pomoc nebo nějaké krmení. Platí to i nadále, případně či jak mohou lidé pomoci zvířatům tady v ekocentru? Tato výzva se skutečně objevila a nejen jedna. Nezveřejňovali jsme ji my jako dům dětí nebo jako ekocentrum, ale právě ti blízcí přátelé navázaní na naši zahradu, a my jsme za to rádi, protože každé krmení, které se k nám dostane touto formou, či finanční příspěvek, za který jsme vděčnější, tak využijeme ve prospěch té zahrady. Ona má obrovské výdaje nejen na krmení, ale také samozřejmě na energie, na UV žárovky, topné kameny a další věci, které jsou pro chod té zahrady nezbytně nutné. Dům dětí a mládeže v Mladé Boleslavi s dětmi komunikuje alespoň online. Na webových stránkách najdou například poutavou interaktivní hru s kufrem kolem světa. A děti samotné, ty se na vládních tiskovkách neřeší. Proto jim tedy poděkujme a zkusme je nějak odměnit. Mnohdy to v pandemii mají těžší než dospělí. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.